Myslím si, že není snad žádný obyvatel České republiky, který by nevěděl, že letos je rok, kdy slavíme 700. výročí narození v podstatě našeho nejvýznamnějšího panovníka na českém trůně Karla IV. Stejně tak i naše muzeum a galerie v Prostějově se zapojuje do oslav 700. výročí narození a my vás můžeme přivítat na výstavě, která právě pojednává o době vlády Karla IV. Není úplně jednoduché sehnat věci, které by dobu Karla IV. Přiblížily vyčerpávajícím způsobem. Zvláštně pro regionální muzeum, kterým jsme. Ale myslím si, že je zde zastoupen vzorek vlastně těch předmětů běžné potřeby i potřeby speciální. To znamená, i jsou zde vidění zbraně, je zde vidění kopie antifonáře Elišky Rejčky, což nebylo běžně k užívání, ale jsou zde i výjevy, které nám právě dokreslují tu dobu, ve které Karel IV. Žil. A já bych tedy rád kolegu doplnil. Na rozdíl od drtivé většiny muzeí v celé České republice, které oslavu Karla IV. 700. výročí jeho narození pojali tak, že zpravidla si půjčili hotovou výstavu kopie korunovačních klenotů a podobně. Tato výstava je úplný originál a od začátku do konce ji připravili pracovníci našeho muzea, čili můžete být rádi, že uvidíte něco, s čím jste se jinde setkat nemohli a doufám, že se vám to bude opravdu líbit, protože je zatím spousta práce a spousta skvělých nápadů.